Vysokohorská dedinka Magurka v Lubčianskej doline pod samým hrebeňom nízkych Tatier má iba 21 domov a aj z tých v 4 už nik nebýva. Pro 30 starších obyvatelů plyne tu v zimě život velmi klidně, i když jsou někdy i měsíc odříznuti od ostatního světa. Farár sem teraz nechodí, ale ženičky chodia do kostola aj tak. A traja králi, tí zase musia prebrodiť až z 12 kilometrov vzdialenej Liptovskej Lúžnej. Klidný a tichý zimní večer v Magurce, možná, že i závidění hodný. Skromná večeře, čtení ze starých kalendářů, ruční práce, požitek z cigarety, anebo dopis synovi vzdálenému stovky kilometrů.